Ahoj děti, podíváme se na stranu 5 a před prvním cvičením je žlutý rámeček, podíváme se, co na něm je. Připomíná nám, jak se jmenují jednotlivá čísla u sčítání a u odčítání. Takže u sčítání sčítanec plus sčítanec rovná se a výsledek nazýváme součet. U odčítání menšenec minus menšitel výsledek je rozdíl. Co zde máme dále? Sčítance můžeme mezi sebou zaměnit a součet zůstane stejný. No tak to znáte od první třídy. Když se vám nechtělo počítat 2 plus 7, tak jste si prostě řekli 7 plus 2 a to je 9 a tam to bude taky 9. No a že by? No, jasný. Menšence a menšitele nemůžeme mezi sebou libovolně zaměňovat. Tady ještě nějaká pomůcka. Můžeme zaměnit pouze členy se stejným názvem. Sčítance se sčítancem. No, to je dobrá pomůcka. Takže sčítanec, sčítanec, ono se to jmenuje stejně, protože nevíme, který je který, takže je můžeme přehazovat, ale tady se to jmenuje každé jinak. Menšenec minus menšitel. Menšenec, menšitel, to jsou různé názvy. No, to je dobrá pomůcka na zapamatování, co si můžeme prohodit. Tak, jdeme na první cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte a porovnejte výsledky pod sebou. Hmm, vlastně o tom byl ten žlutý rámeček, když si to prohlížím. 368 plus 50, takže to si řeknu, že je to jako 360 plus 50, takže si je to rozdělím plus 40 plus 10, takže to je 410 a těch 8, abych nezapomněl. Takže to je 418. Tak, a tady je to otočené, ale já to poctivě. Vypočítám 50 plus 368, takže nejdříve připočtu stovky, potom desítky, potom jednotky. 50 plus 300, to se rovná 350 plus 60 plus 50 plus 10, 410 plus 18, 418. No, trošku se mi zdá, že tady jsem se trošku víc nadřel, takže já už tady teda nebudu tak dřít. 425 plus 71, 425 plus 70, 495 plus 1, 496 a tady je to obráceně, takže takhle. No a když se podívám na C, tak to teda takhle se mě to počítat nechce, já si to otočím, 915 plus 45, 915 plus 40, to je 955 plus 5, 960, a tohle to je stejně. Tak a aby něco taky zůstalo na vás. Vypočítejte D, vypněte video, za chvíli to zkontrolujeme. Takže dejte se do počítání. Tak, máte spočítáno, tak to jdeme všechno zkontrolovat. Tak, řešeníčko objeví se, ano, je tady, 480, 496, 960. Tak a vyšlo vám to 951? No tak jste skvělí. Takže ode dneška si opravdu pamatujte, když uvidíte příklad na sčítání, pozor, sčítanec, sčítanec, můžeme zaměňovat jenom to, co se jmenuje stejně. A nelíbí se vám, jak to takhle počítat? Tak to otočte a bude to daleko lépe.